Já prostě nesnáším buď to, co je malý, anebo to, co je hrozně moc velký. Protože velký většinou bolí. To pak pokopíš v jednom questu. Víš co, teď to znělo docela zajímavě. Jo, já jsem si to uvědomil, dobře. A tak, když máš tu zkušenost, tak... Ahoj medvědi, tady je Medvědřík a já vás vítám u tohoto videa. Toto video navazuje na předchozí část videa. Pokud jste neviděli předchozí video, doporučuji kliknout na anotaci v levém horním rohu. Jo, ty jsi tady raz Mordekaj, ne? Asi jo. Hráli jsme si. Zajímavé. Musíme prostě zapálit tři varkydy naraz, tady jsou ty melouny. Počkej, tak nech ať jdou do mě. Ať jdou do mě tři. Pojďte. Tak a... Tak nic. Hej, je tady BDS, pojď, už se líhne. To je pěkný, jak se líhnou. Oni se jakoby evolučně posunou. A máme tady dva BDS, no tak to je super. Ty píčo, ten dává. No to byl Chubby, ten je vzácnej, ten se stává málo. Cipni! Muziku! Okozí ruské baletky. Pober si to tady. Okozí ruské baletky? Ty to máš, jak, cože? To neznáš? Ne. No tak, co, mladý ročník no, nezná, tady ten přirovnání. Teďka, naberu, počkej, já se sundám štít, protože můj štít je zabíjí. A naberu na sebe ty varkydy. Varkydy. No tak oni se tak jmenují. A se škyt, přiznej se! Musíme, aby zalezli do země a všechny poklikat Ečkem. A pak budeme mít ty mutanty. A ty mi potřebujeme, takže hledej varkiny. Mhm. Jo, tady je taky truhla. Ser na všechno, jdem na truhlu. Ser na všechno, jdem na truhlu. Truhla je důležitější. Loot! Au. Lezu po železu, nedám pokoj, až tam vlezu. Já si dám polívku. Dej si polívku. Bum, badabum. Mám litrovej vývar. Litrovej vývar, se posereš. Počkej, tam dole je truhla a mi ta oceť se dá nějak zničit, ta elektrika, pokud se nepletí. Tady jinak máš taky truhlu. Nic, co by mě uchvátilo. Oceť se dá, počkej, tady někde byla krabička. Tamhle je. Myslíš tuhle? Tak kde byla? Jo, podle má je znak, tak rovno by, jo, tamhle. No a teďka si můžeme sít otevřít. Já jenom si nepamatuju, kde je ten vlas. Já taky netuším, to je nějaká bombička. Na bombičky bach. Varkydy. Musíme dělat všechny kvisty navíc. Počkej, oni si do mě kousnou a půjdu se zakukli. Zakukli a dej na něho Ečko, jakmile se zakukli. Posraný Mordekaj, on je střílí. Tamhle je zakuklenej. Ho nevidím, jo tady. Dobré, bude z něho mutant. Taky z toho bude mutant. Tak jo, zabij ho. No bych tam mít čím, ale... Brokovnicou do zadku. Injekni ho. Ježiš, tady je furt ten beret. Bum. Já nemám pořádně. Hej, ten, on tam totiž nahoře, tamhle, je tam Mordekaj. Snipuje, já to vím. A oni úplně štvetím vždycky. Potřebujeme ještě dva ty mutanty, no. Hej, počkej, tady snad bude vles někde. Tak chtěl bych nějakou jinou zbraň. Přepneme na tohle. Najít vles. A tohle. Máme najít ten vles dovnitř. No, prostě je truhla a truhly prostě jsou super. Protože v ní jsou věci. No, tak většinou to tak bývá, no. Jako bez, jako jo, kdyby... Tu je vás. No tam nikdo nebude, to už si nepamatuji. Uvidíme. Tady někdo nebude. A protože nás přepadnou, člověče. Je tady někdo? Už ne. Já prodím na všechno a jdu za kruhlou. Pokud tam nějaká je, taky. Počkej. Vlastně to byla brána dostat se semka.
Jo, my jsme tady, tak. Takže jsme super. A jo, je tady to dohoval nějaká míč. Tady jo, otevři to. Legendárka. Legendárka. Budeme tomu říkat odpad, jenda. Sračky. Hop. Jejky. Dobrat, jsme na Pandoře, tady nedostávám kde nic spádu, tak... To je trochu z do strany. Hej, kde je ta červená tečka? Nějaký nasraný... Šmej, tohle jsem... Loot? Nějakej, pojď sem! Ježiš, jak jsi tam dostal? No nevím, propad jsem tam a padlo něco... Joha, to je tudy. To bylo za šmejda. Netuším nějaký loot, něco. A to mě připomíná jako ten goblin z Diabla 3. Jmenovalo se to loot ninja. Asi jo, to je to něco... To jsou paslíci, ze kterých ti prostě padne hromada peněz a všeho. No, tak to mě připomíná hodně, hodně goblina vlastně z Diabla 3, jestli znáš, tak tam je podobně, to je... Teda sure goblin. A když ho vlastně damageuješ, tak z něj padají zlaťáky, když ho zabiješ, tak z něj padne obrovský loot, víš? Jo, tak to je něco takového, no, prostě to je chodící druh. Tak. Z něho něco padlo? No padlo... Hey, jo, quest. A mě z něho padla tady ta legenda, jo takhle. Počkej. My chceme dělat mutanty. Nic nebude. Varkidy, prostě musíme zakopat Varkidy. My jsme ale všechny zabili besta. Zakopat takové ještě dva Varkidy. Asi bomba vybuchla, až jsi si moc přiblížil. Já musím najít dva Varkidy. Jo, tady dole jsme ještě nebyli. Ne, už běžím. Tak. Jo, Varkidy, tak pojďte ke mně. Jeste hoši. Píte můj krev. Hej, ale... máme asi dva? Ne, neříkej, že jsou tři. A vydrží... Jau, jak svině. Mám. Level up. To je masakr. To je bylo jak z Černobylu. Jedem. Kde je? Kde umřeli? Ještě jeden ten věc z nich potřebujeme. Hele, člověk jede někam tam dozadu nahoru letěl. Člověk tam jede nahoře. No jo, mlevo. To redka bys tak někdo žil. Tady už, hele dívej, tady mám mrtvolu. Mám ho, mám ho. Tady padla poměrně, no, na brd. Tak, já už se můžu dát štít, protože můj štít je předtím nabíl. Jop. Další tak, level, pěkný. Teďka jdem dělat... tohle nevím co, jdem dělat teďka za týden. To se ti bude líbit, pokud už ještě neviděl. Říkám, já jsem ty questy asi přibližně dělal před hodně, hodně... dvouma... rokem... měsícema. Tak před třem... 2012, to bylo nějak prosím, že ta hra vyšla, že? No, tak asi tak nějak jsme to... sjeli a od týdby jsem to jako vůbec nehrál, protože ta cena nebyla... Yeah. Ta cena byla hodně velká, ne? Cena byla úplně brutální a... Jej, ty jsi levnul velmi. Já vím. Tak. Bomba. A! Jojo! Tady ten quest si strašně vybavuju, to je skvělá holčička tohleto. No. 13 letá frajerka. Takhle co to dělá? Kamo, tohle byt moje dcera, tak nevím, co by jí dělal. Ale v češtině by to mohlo být lepší, hle. Já si pamatuju v češtině potom, i něco jsem to viděl, bylo to luxusní úplně. Kdyby to bylo i nadabované v češtině. To by bylo hezký. Jo, to je ten s tím vlakem. Ta mapa, jo, jak jsem začátku říkal, jo. Tak, teďka půjdem pro takový kapku lepší dynamity. Tak. To dokopím na B. Ale jsem frajerka, vole. Nakoupíme? Jo, máme vzít Mandokandos. Mandokandos. Kapku jináme tam, bomba.
Mě si dám Mandokandos. A nejlepší. Ne, holíš patrý vždyť. Tak a co to dělá, vle? Hraje se a přitom se žere, vle. A jo, taky to jde. Hry jsou o toho, aby se zbavil. A když se k tomu ještě můžeš jíst, tak to je extra bavil. No, a nebo se ještě vyvenčit u toho, ale... Tady myslím, že bude strašně moc buzárdů, pokud víš od sebe. Že bude jít buzík? Frajeři. Jo, vlez mi do rány. Vůbec mi to nevadí. Jeee, zastaví ho granát. Ono je, to je právě, já mám strašně moc rád některý jako typy granátu. Pak je ještě jeden, který vybuchne, všechny přitáhne a vybuchne. A z těch, co zabije, vylítnou takový malý srdíčka, který tě hýluje. To je můj oblíbený granát, prostě to tak. Hej, za les. Co jsem dal? Hej, psycho za nama jde. Jú, čau. Ono jsem dává Mordeka. Může to řešit. Jdou odstraní. Kde jsou ty Bandokanda, jo? Tady je jedno. Ježiš, to je šok. Aha, on se podpálil, jsem se sám sebe, to je bezvadný teda. Tak, náboje. Vlak! Ty vole, já jsem se mám posral. Tam jezdí vlak, víš, tak mě zabil vlak. Zabil tě taky, nebo ne? Ne. Tam tě může přejet vlak. A právě já jsem na to úplně zapomněl. Jo, přesně tam, jak se ještě může přejet vlak. Jo, jo. Jo a tady počkej, tady je i rovnou ten druhý quest, co jsme našli, nebo tak. Nevím, ale vím, že tady končí. Ten quest se ti bude líbit, protože toto je hodně o penězích. Jako, vyznělo si, že jsem na peníze, nebo co, vole, Fine stash, to je kapku jinde, no tak my první uděláme ty Bandokanda. Vidíš, to je ten vlak, vole. Já o něm vím, protože tam myslím, kdy se vlastně člověk musí dávat bacha, aby tě ten vlak nesejmul, že jo. Pojď, ty Bandokanda jsou úplně jinde. Nevá, hoďka je tady. Proč to tady vyčistili? Jež Damaria. Vždycky je vystříknu, ne? Jo, tady jsou ti buzárdi, no. Tak sniper a střílej jim do motoru a dáváš kryty. To mě taky vždycky celkem trvalo přijít na to, kde ti šmejdi mají kryt. Jak se katapultoval z toho, ne? Tak pojďem dovnitř, bacha na vlak. Jejky, jsem to spadla. Jo, víš, co se stane, když odejdeš z toho? Umřeš, zabiju ti. Tady tohle turecka. Tady tohle. Samozřejmě, to bylo jedničce. To bylo taky pěkný. Pojďem dovnitř, zajímavé řešení. A teď přijde, tak vlak přejede, pojede další, ne? No já už jsem vevnitř. No teď v kohodě. Pojede další vlak. Bandokando 1. A tam nahoře je dva. Nestih se vymutovat. To stejně je, prostě brokovnice. Jako na některý kvisty milují sniperky, že prostě do té arey ani nemusíš jít a prostě všechny odstřelí. No, oh, tak to jinak nejde. Já jsem tam Goliatovi hlavu, jo. Ne. O, tak on se... Au, on tady je jiný. Vedle, hajzle. Dal jsem Bandokanda. Jo, v pohodě, tady. Jo, ty si tady hraješ s panem. Ale po něm. Jednoduchý, tak easy. A teďka, počkej, já jsem byl rovnou z... Já točím, nevím, kde je ten druhý, zda není taky tady. Ne, to je taky jinde. Ježíš, tady je zase ten bužerán. Taky řešení situace. Mám ti vydávám těžký kalibr. Jo, nemám nabito. Tak, OK. No jo. On se rožne. A vypiju polí. Hej, tyhle.
Já prostě nesnáším buď to, co je malý, anebo to, co je hrozně moc velký. Protože velký většinou bolí. To pak pokopíš v jednom questu. Víš co, teď to znělo docela zajímavě. Jo, já jsem se uvědomil, dobře. A tak, když máš tu zkušenost, tak... Dobré, dobré. Děvčata, nepište mu, píšte mu jenom chlapci, má rád, když to bolí. Ježišmarja. Hell yeah. Co naděláš? Tak jsem se kapku jako... Jdej tady bolestný. Voice mysli open. O tom to je. Když musíš, tak musíš. Prosím tě, oživil bys mě. No jasně. Jenom počkej, já mám v plánu totiž skočit na tu bombu, tak kdybych umřel, tak bych nemohl. Hodláš souložit s bombou? Ano. Ona je totiž velká. Ona nejde ani zničit, No na ní musíš skočit, takhle. No to vím, to jsem už zkoušel. Au. Oh, tak ona nebere nic, protože to. Čekal jako něco horšího, jo. Jako sebevrah. Rodriguez je sebevrah. Jíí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 í Jo, tady taky je pak sranda, tomu musíme do toho takovýho malýho hajzlikášky. Jo, ono to... Ale nesmíme ho zabít. Ono to zabije. Ty máš puštu talk, nebo co to se... V žádném případě. Pušta talk má jenom lamy. Ha, a jde máš. Teďka ona bude chtít, pokud se nepotřeba, aby jsme šli z garáže. Jo. Ona jde, ona jde kutí tu bombu vlastně. Kamo, tak to bylo dost luxusní, mně se ty dveře garážní úplně portly. On se musel dít zajímavé věci. Teď tam hodím granát. Jo? Jo. Sám sebe. Ale ukazuje jí kompu, to je dobrý. Jo, kapku lepší bando kandos. Beru to napravo, ty vem to nalevo, nebo naopak. Tak holka, dej. Všem to jak mluví je vtipný, vole. Jo, teďka jdem na kapku do buci, zase připrav. Já myslím, že to si dáme až někdy jindy, protože já budu muset jít. Já ti díky za hru a při dalším hraní. Ahoj. Ahoj.